Peťo, můžeš, Vladi, můžeš! Můžeš jít! Karle, vystartuj! Jeden najít. Kurva za teplem. Hýbej se, Danio! Tam už to bylo! Jeden to vynaj. Kurva za teplem. Bogi, pojď na svoje. Co je to otevřené? Kurva! Hodí zadá pokud! Teď můžeme vystoupit kam. Ještě. Hej! Pojď tady, Mario! Feldi, nechoď tam! To nevíde! Byl. Hlídej si to! To je Kamil? Kluba tu je v lajně za váma! Marku, pozdě! Žijeme u těch hráčů! Luky! Jari! Dále, pojďme do osi, ještě ať tam Bogi nejde! Bogi! Vyměňte se na hráče! Bogi! Hráče! Adame, co mě na odražení? Mači, hráče! A dobíjejte to! Je daleko! Pojďte blíž, ale! Pojď blíž! Je daleko! Pojď blíž! A ven! Nahoru, Ríči, nahoru! A znova, pojďme na svoje! Vysuňte to s hráčama! Peťo, volej si ještě někoho! Bogi! Dale, posouvejte! Buchy, dolej! Kora! Ale Kamil tam byl, tak mu odskoč! Včera ani tu nebyl.
kočkách na nadraží. Zdele, vole. Ale nenech se přeskočit pro ten balón. Tam tělo tam dej. Danku, nepodržíme balón, nemáme balóny vůbec ve středu. Kurva, jenom běháme, to je všechno. Podržte si to, kurva, dejte si to od nohy. Jistěte ho, Kamile! Pojď tam do těla! Pojď tam jít! Pojď! Rovnej! Peťo, kurjo! Tadle, ale nemůžete jít! Tadle, nebýt na sami! Tadle, ty kurva! Kurva, tadle, brak! Ale na to se vyseru! Kurva! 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 Na hlavu, ne, kurva! Jenom zvete do píče. Kurva, tam se necháš tělem odstavit! Hlavě jak hora! Hraje, pojďte, jo! Nesmyslně je to souboje tu, dej! Jenom zvete, kurva! Pojď ven, pojď ven! Pojď ven, hej! Tam! Pojďte, jo, Kajo, pojď, nečekaj na to! Nemáme žádný balón! Karle, ukáž se! Zada na ním! Zada! Pojď, Luky! Pojď, Luky! Pojď, za tebou! Pojď, ale! Vrace, Jirko! Baču mu tam dali. Stojíme šest vzadu! Zůstajíme stáci. Oba! A klid! Uklidni to v klidu! Je to rozhárané! Já to nevádím. No. Pauli. Páči. Buchy zada, buchy! Turbo, turbo, turbo! Pojď! Joj! Dobrá, Matouli! Hej, podívejte se, kde vy jste, vy dva! Obránci! Turbo, odražené! Hráče každý! Neboj! Pojď ale, Peťo, hýbejme se! Dobře, Karle! Pojď tam!
Ale ne, kurva, to je souboj, vole. Dáš, kurva. Jaký fajn, si dal buď se přestaň. Dostane kartu, ne? Vyste už je poločas! Peťo, posuňte se! Vy jste dva u jednoho! 35. Pak se divíte! Teď je poločas. Zara! Pojď, zkus to, Koudy! Velký pojď! Dobře. Pojď, hraje, pojď! Pojď, pojď! Hej, bačí! Padáne, nezbavuj se toho! Pojď mu, Mario! Pojď! Pojď, ano! A pojď tam! Turbi, pojď! Pojď ještě, Felgi! Ty ježiš. No! Aňo! Lepší! Ještě si to navést! To je roh? A zůstane odražený! A pojď tam na běhu, pojď, pojď! Turbo, turbo! Pojď, pojď, pači, do těla! Do těla, ne! Bože. Pojď rychlejší! Turbo, svoje!
Kale, Kale, novej! Klouzne na tomto terénu, vole. Ruka našel, kolena skončil. No bylo těch 0-3, to dostal z půlky. Už byla frustrace, bo on se tu hledal s tím stoperem. Pojďme otočme se nám, bo on se tu hledal. Tak, tak to bylo z půlky, vole, to bych chtěl odsaď. A pojď, Kajo, pojď! Zara, Maro, Zara, Zara! Pojď, Kajo, pojď, pojď, dej tam dělo. Pojď, Kale, pojď! Lidu, zvedni hlavu! Center. Pojď za balón! Balon na tačku.
kolani, udělej si ho, neboj se. Dále, dále, já ti přijdají! Ondro! Ondro! Pojď do těla, pojď! Dorazo, dorazo, dále, dorazo! Sam si, sam! Ne, tam. Nalízelo se mu to i Ondro, musel jsem se mate. Pojdi, pojdi, pojdi. Tam dole. Díkaj si celá. Eno! Eno! Tribuny šíří. Tribuny jsou ve varu. Počtu jedné ženy. Eno! Ještě, že to nedal mezi ně, víš? Ale víš co, my se to špatně že ten že to tam jako neměl 100%. Tak to víš, že to řekl. To je fajn, že jsi to jeden hoší! Pojď, Jane, pojď! Tomek, sám v klidu. Tak, a podívej se a rozdej. Pojďte si hoši pro balón. Pojď, Ríšo, pojď. Hogi! Můžeš, rohy. Dobře, hoši, dáme to. Pojď, Ríšo, dej, dej, dej. Ještě je toho hoši. Měl by zrov, ne? Jo, jeho žralej, ty vole, ten debil už na žáky bylo žralej, ten maglo. Od 5 hodin chlastal, no. Pojďme, otočme se, hrajeme. Tak mu nesmíte nalívat. Já mu to dám, ty vole, za ty žáky, vole. Uzeran, vole. Pojďme, začneme rád, dejme si to do nohy přesně. Volejbalou se ani, on to ani nepohli na tom, když víš, jak on chodí s tím praporkem. Já mám pítí, ne, že se pěkně. Pojď, Jane! Jane, dříve musíš být uráče. Dojde dolů. Pojďme hrát, začneme hrát, protože půjdeme další. Máme čas ještě. Teda to je minuta? Jsem říkal 12. Zdaru to začíná Bobí. Zatěz to zračám a bali, to stane. Čau. Bali! Neustupuj od toho! Tak říkaj, Danba, fačko, hoši, fačko!
Pojď, Adame! Hej! Adame, pojď! Ten druhý. Na pravé. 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 Na pravé
Albanie. Ahora me pongo.